Dobrý den, jmenuji se Dominik Majer a dnes bych vám rád stručně představil svoji středoškolskou odbornou činnost na téma tyfová epidemie v Hrušce roku 1950. Nejdřív nějaká krátká osnova, stručně vám vysvětlím, proč jsem si toto téma vybral, jaký byl způsob mojí práce a pak jednotlivé části mojí práce. Takže proč jsem si toto téma vybral? Přišel jsem na něj při jednom z rozhovorů s mojí prapratetou Emilí Tomaníkovou, Rozenou Majerovou, která ho kdysi před lety zmínila v našem společném rozhovoru a já jsem si řekl, že by stálo za toho rozpracovat a ve třetím ročníku gymnázia jsem k tomu vlastně nakonec došel. A taky jsem ho dělal, protože mám rád svou obec, ze které pocházím. Způsobem práce spočíval hlavně v ježdění po archivech. Celkově jsem navštívil 3 archivy, a to Státní okresní archiv v Přerově, odkud jsem čerpal většinu informací, okresní archiv v Prostějově a okresní archiv v Olomouci. Také jsem používal spoustu matrik a internetových zdrojů, například z římskokatolické farnosti Hruška nebo digitálního fondu Ostravského zemského archivu. Nyní už tedy k jednotlivým částem té práce. Vysvětlíme si nějaký historický kontext, ve kterým se vlastně tyfová epidemie v Hrušce odehrávala. Musíme si vlastně uvědomit, že Hruška je obec, která se nachází v tradičně zemědělské oblasti, proto tam zemědělský život měl na obyvatele velký dopad, to si pak ještě vysvětlíme v té práci. Ale bylo by záhodno si ještě vysvětlit, jaká byla vlastně doba. Byla to doba poválečná, takže společnost nebyla ještě tak nějak jakože bohatá, stále se vlastně z toho zpamatovávala. Byla to doba změny režimu, kdy se začalo nějakým způsobem opět kolektivizovat, kdy se například scelovaly různé ty pole, zakládaly se JZDčka a tady tyto další záležitosti. Takže můžeme vlastně jako říct, že člověk, který žil v té době, zažil poměrně velmi turbulentní období, bylo to celé takové nestálé a teď do toho ještě Hrušákům skočila taková nepříjemná věc jako tyfová epidemie. Ta přišla do Hrušky s koncem května a to v souvislosti s hody, což je v této oblasti tradiční událost, na které se vlastně pořádají různá vesnická veselí, kdy se prodávají různé pochutiny a další předměty. Je to hodně významné a je to spojeno také s církví. Proč jsou tady vlastně napsáni v této prezentaci komedianti? Protože ti tam tehdy také přijeli a na které se váže jedna z teorií vzniku tyfové epidemie. Samotný začátek té tyfové epidemie zasazujeme do 2.6., mimochodem 2 roky po rezignaci prezidenta Beneše, kdy se vlastně objevují ty první oficiální případy nakažených v Hrušce. Zjišťuje to tedy okresní doktor Štěpán, respektive obvodní doktor Štěpán z Němčic. Reakce na to je poměrně rychlá, už 3.6. sanitky odvážejí první nemocné, 4.6. je vesnice uzavřena a 5.6. je poslední šel. Od té chvíle už to jde ráz na ráz. S epidemií se začíná nějakým způsobem bojovat, přijíždí tam i okresní doktor Bohumil Mačák, který má přece jenom vyšší vzdělání než doktor Štěpán a společně tvoří tým, který s tou epidemií posléze bojuje. Boj s tou nákazou, jak jsem již vysvětloval, byl prováděn pomocí různých nařízení, a to ONV, Okresního národního výboru v Kojetíně, nebo MNV v Hrušce tehdy. Také vlastně pomocí různých dekretů obou zmíněných doktorů, kteří samozřejmě spolupracovali s příslušnými organizacemi. V celé té epidemii se pohybovala spousta postav, a to nejen 2 zmínění doktoři, ale například také tým doktora Ehrenbergera z Přerova, nebo tam byl také generál zdravotní služby z Olomouce a přišly také, docela překvapivě, milosrdné sestry. A to je celkem logické, protože v celém socialistickém zdravotnictví tehdy chyběly personální kapacity a byly doplňovány i těmi řeholními sestrami,
které přece jenom v této oblasti působily již dlouho. Ten církevní zdravotnický sektor byl na poměrně vysoké úrovni, byl velmi rozšířený. Samozřejmě v rámci toho boje se také hodně dezinfikovalo, přijeli dezinfikátoři jak z Brna, tak i pan Pytlíček z Němčic, což je vlastně sousední městečko hned vedle Hrušky, kdy oni vlastně dezinfikovali dům od domu, aby zase utli tu epidemii už v zárodku. To všem mělo jako jít k tomu, aby našli ten zdroj nákazy, což se jim jako nakonec povedlo a přišlo se na to, že zdrojem té nákazy je pravděpodobně Hruška, studna takzvaně mezi hostincem u Majeru a mezi hostincem u Oralu. I přes to všechno, přes všechna tato opatření se stále nacházíme vlastně ve fázi té epidemie, kdy se stále jako šíří a kdy se šíří i dál. A to například do sousedních Tvorovic, kde je nakažen i můj příbuzný Alois Mariánek, už samozřejmě zesnulý, a nebo také do Nezamyslic, do Doloplas a dalších vesnic. Všechno v okolí Hrušky, všechno to souvisí s tím, že jsou to lokality, z kterých lidé přišli na ty hrušecké hody. Byly různé ohlasy na tu epidemii, a to samozřejmě v tisku tehdy nejpopulárnější médium. Můžeme si ukázat úryvek vlastně z Tvorovic, kdy se tady píše, že snad po celé Moravě kolovaly hrozné zprávy o Černém moru, o jedné obci nahané Hrušce, kde týdně umírá a černá až 70 lidí. Můžeme vidět, že prostě lidé měli stejně jako dnes velmi bujnou fantazii. Díky všem těm různým opatřením vlastně se došlo k tomu, že ta epidemie se nějakým způsobem podařila utlumit, což zmíním v té další části. Tady bych ještě stručně vlastně představil členy mojí rodiny, kterých se to dotklo také. Tady moje praprateta Emilie Tomaníková, můj praděda Václav Majer, jeho manželka a Alois Mariánek z Tvorovic. V této části epidemie umírají i dva lidé. A to Anna Křepelková, která měla 79 let, a Ladislav Šoc, který měl 26 let a jehož úmrtí je takové lehce zamotané. Samozřejmě všechno nějakým způsobem končí, všechno je konečné, jak se říká. A stejně tak i epidemie. Ta skončila úředním dekretem z půlnoci z 23. července na 24. července, kdy je Hruška opět otevřena. Spolu s tím vlastně už několik dní předtím odchází vojsko, respektive 40 vojáků, kteří tam byli na výpomoc v zemědělském sektoru a taky s hlídáním obyvatelstva. A vesnice si žije svůj život dál, ale ten život samozřejmě nebude tak úplně normální. V místních obyvatel ta epidemie zůstane ještě nějakou dobu, a nejenom v místních obyvatel, ale i v místních komunistických redaktorů a novinářů. Mohli bychom si tady zmínit, a tomu se já věnuju ve své práci taky docela hodně, jak je vlastně epidemie žurnalisticky popsána. A musím říct, že vlastně přišel jsem na to, jeden z hlavních výstupů je ten, že v průběhu celé té epidemie byl vlastně upozorňován význam těch jednotlivců, těch doktorů, a bylo vyzdvihováno vlastně to kolektivno, ta síla toho státu, který vlastně zachraňuje tu vesnici, tu zemědělskou, která trpí, jejíž obyvatelé se bojí a tak dále, což je dohnáno do extrému. Například článku, který vychází 2 roky poté, kdy se ta role armády a toho státu naprosto jako nafoukává, a kdy se tam přidává i motiv korejské války a vydává se to vlastně za to, že to píše nějaká vesnická žena z Hrušky, což si myslím, že pravděpodobně se tak nemohlo úplně stát, ale zase to ukazuje něco o té době a něco i o tom režimu. Takže to by bylo vlastně k mé středoškolské odborné činnosti všechno. Já jsem vám představil svoji motivaci k tomu,
svoji práci nebo způsob práce, jakým jsem na to pracoval, a také samotný obsah mojí práce a nějaké výsledky z toho, které vlastně vyplynuly. Větší podrobnosti jsou samozřejmě v mém textu.